No a zatím průběhne čtvrtý tým okresní ligy Svitavska na dráze. Krásný kočíček s Prahy vyzákali, takže to je velmi parádní rozbití požární útok. A to jsou prostě ty Savice a ten velký průběh. Tam se viděli, že prostě ty Savice se nepodařilo srazit a tam Kamu na prostě do mašiny nešla. Bohužel tam Kamu utekla úplně někam jinam, ale ne do mašiny. A to je škoda, protože vidíte, že jich tam je hodně, ale prostě do té mašiny nedošla. Ale bohužel tam se prostě zase ty Savice nepozastavili.